Červené svetelko svietí, no. Je. No, ja ho vidím, to je hlavný, no. A kde to máš robiť putinku? No. No. A tímto přiblížíte tu panýr, vidíš ju? Čekaj, a... Ja viem, ale to jako... No, už mám blízko. Dobre, tam je tá teta. Tak to tá pani ako... A potom môžeš mať tu ten červený knoflík, kdyby to chtěl přestat jako filmovať. Je. Takže Brácha tú kameru tak čepe. No. Čepe. Nikto to neumiel. Myslíš, že to i to môže miel? Takže to bude houpat, protože ja chodím. To houpe. On sám říká, že A teď to zastavím a přijde blíž. ja to zastavím. Takže... Kde to je? To mám na dole. On nás má tam. Aha, a sme tady, no. Tady sme. Tak tady máme naši mamku. Tu je tá naša rodina, to je, ja ani neviem. Ja začnu a ona skončí u ní, no. Moci to vysvětlit. No, tak. Tady točí, to je ten, no, tady. Tady je ten domeček, kde oni bydlú. A trošku přiblížím, aha. Pěkný domeček, tady oni už žijou asi 20 let. Pěkný domeček. A oni přišli z toho města, kde náš děda, co umřel před 20 lety, no. Ani nevím. Ani nevím, já ho přiblížím. Aha. No. Moc to nevyznám, protože já auta nevozím. Však jednou v životě možná budu vozit, no. Nejprv je. Zastavil to. No, teď to zastavím. Tak to je restaurant.